Agáto, jak si užíváš post novomanželky? Já si užívám hlavně to, že mám na sobě svoje svatební šaty, které jsem měla a mám je konečně dobře zapnutý, takže mi nepadají. A jinak post novomanželky, je to dost divný, když mluvím o Mirkovi jako můj manžel, tak je to divný pro mě. Změnilo se ještě něco dalšího kromě tohodle? Ne, všechno je jako naprosto pořádku. Co říkáš na tu vlnu hejtu, která nastala po svatbě? Ani tak jako, já jsem třeba na svém Instagramu hejty neměla, já spíš nechápu, jsem nepochopila, proč se k tomu vyjadřují lidi, který vlastně, jako co jim je do toho, takže to mě překvapilo. Co bys jim případně vzkázala? Že jestli se nudí, tak ať se rozvedou, nebo si někoho najdou, nebo ať si udělají další dítě, jestli na tohle mají čas. Všimla jsi z toho, že vlastně se vypisovaly sázky a, na tvoji svatbu a že někdo dokonce vyhrál 333 tisíc? Všimla, ten člověk mě dokonce označil na Instagramu a já jsem mu napsala, jestli by mi nechtěl dát půlku. A on mi napsal, že ne, že by mě vzal na večeři, ale že když už jsem daná, takže ani to ne. A teďkon se sází o to, jestli otěhotníš. Co ty na to? No větší kursy na to, jestli vezmu prachaře. A to ještě plánuješ, jo? Ne, ne, ne. Já teďko neplánuju ani otěhotnět, ani si nikoho brát. Já jsem jako spokojená tak, jak jsem. A co říkal prachař na svatbu tvoji? Nevolal mi, jako kvůli tomu. A třeba Jaromír? Tak mi nevolal. Jak jsi si užila svatební noc? Nijak. Svatební noc ještě nebyla. My jsme ještě vlastně od svatby spolu nebyli sami. Furt tam spí nějaký dítě mezi náma. Takže já myslím, že ani těhotná nemůžu být. A plánuješ svatební cestu třeba na Bali? Plánuju, ale myslím si, že to nedopadne.